Dobrý večer, já vás vítám u Severského literárního salonu online, kde jsem pro tentokrát vystřídala v pomyslném moderátorském křesle kolegu Michala Švece. Jmenuji se Emma Cíbik-Stašová, ale to hlavní jméno dnešního večera je můj host Martina Šímová. Ahoj. Dobrý den, jsem ráda, že jsem zde. Martina překládá z finštiny a my si společně dnes budeme povídat o románu Průsvitné srdce od spisovatelky Katy Kallio, který Martina přeložila do češtiny. Ale já ještě úplně na úvod bych ráda poděkovala našim partnerům, díky nimž se může Severský literární salon uskutečňovat. A za finanční podporu patří náš dík Ministerstvu kultury a hlavnímu městu Praha a děkujeme za podporu taky spolku Překladatelé Severu. Já bych teď krátce představila Martinu. Jak už jsme řekli, Martina překládá z finštiny, ale taky z angličtiny, z francouzštiny, pokukuje i po hispánském světě, ale tam asi ještě zatím nepřekládá. Minimálně ne romány. z té finštiny přeložila, kromě tedy toho románu Průsvitné srdce, o kterém si budeme povídat, taky titul Ženy, které mi nedají spát, od spisovatelky Mii Kankimäki, což je takový text na pomezí cestopisů, biografie, autobiografie. Hodně úspěšný, získal si čtenáře ve Finsku, ale i ve světě, i u nás se hodně čte a hodně se o něm mluví, takže teď dokonce vyšel i další titul od autorky, taky o Martině překladu, teďka zrovna nedávno pod názvem Věci, které mi nedají spát. Moc hezký překlad obou těch titulů do češtiny, myslím, že je to moc hezky převedené. Co se týče těch překladů z finštiny, tak Martina se podílá taky ještě třeba na finské čítance, kde jsou ukázky ze současné finské literatury. A když Martina nepřekládá, tak píše literární recenze, taky vyučuje nebo učí kurzy a věnuje se taky biblioterapii a to natolik důkladně, že teďka i podstupuje terapeutický výcvik v tomhle odvětví, tak možná se dostaneme i k tomhle tématu, když bude čas. Nezapomněla jsem na nic důležitého, Martino? Jistě ne, to stačí, já myslím, že stačí. Dobře, tak pojďme tedy na Průsvitné srdce. Mohla bys nám ten román a autorku krátce představit? Já jsem vážně ráda, že tady můžu být a o Katě trošku promluvit, protože je to jedna z mých nejoblíbenějších finských spisovatelek. A jsem fakt ráda, že tenhle překlad vyšel a že nyní máme možnost si přečíst i v češtině. Katia je ve Finsku poměrně známá spisovatelská osobnost. U nás tady vyšel zatím jenom jeden její román, ten poslední, Průsvitné srdce. Jinak Katia Kallio se narodila ve finském městě Turku, ale poměrně od mladého věku žije v Helsinkách a jako helsinská spisovatelka taky tvoří. Vlastně ty její předchozí romány se hodně často odehrávají právě v Helsinkách a v současnosti, ale u té potom pozdější tvorby, k níž patří právě i Průsvitné srdce, tak se přesouvá i do minulosti a vlastně na venkov nebo na maloměsto. A Katia Kallio, mimo to, že píše, tak sama vlastně překládá nebo překládala minimálně v minulosti ze španělštiny, z italštiny. Zároveň taky vede nejrůznější kurzy tvůrčího psaní a píše filmové scénáře. A sama o sobě říká, že je vlastně urbání autorka, takže píše spíš o městě než o přírodě, ale právě proto je možná Průsvitné srdce trochu výjimkou, protože tady, jak už jsem řekla, se přesouvá z Helsinek do města Hanko, vlastně 40. let 20. století, tedy v době, kdy Finsko bylo ve válce se Sovětským svazem. Pardon, jenom teďka se tady zorientuju trošku. A ta lokace tedy nejsou Helsinky, ale je to Hanko, nejjižněji položené finské město, které zajímavé jak historicky, tak vlastně tím, že za doby, kdy Finsko ještě bylo součástí Ruska, tak to bylo lázeňské město, kam jezdila například ruská smetánka se rekreovat. A to, co nicméně všechny autorčiny romány nějak jako jednotí a pojí, je to, že ona má skutečně unikátní hlavní hrdinky, jako postavy, které možná na první pohled si čtenáře hned nezískají, nebo se nám nechce s nimi úplně ztotožňovat, že jsou to takové typy jako antihrdinů, které mají hodně špatných vlastností a jsou takové jako neúplně líbivé, alespoň na první pohled, ale prostě jsou to skutečně unikáty a fascinující životní příběhy, které se občas minimálně částečně zakládají i na skutečných událostech, takže skutečně je o co stát. A tak je to i
Průsvitném srdci, kde je hlavní protagonistkou Beata, mladá žena, asi 25-letá Beata Kreutzmannová, která pochází ze finsko-švédské rodiny. Otec je vlastně chudý finsko-švédský rybář, matka je potom Finka, takže Beata mluví jak finsky, tak švédsky. A rodina se potom tedy vrací vlastně do válečného Hanka, které bylo zabráno nejdříve Sověty, ale nyní ho Finové získali zpátky a původní obyvatelé se tady vracejí zpátky. A ve městě mimo jiné vyrostl vlastně vězeňský lágr, kde jsou vězněni sovětští vězni a Beata se setkává s jedním z těch vězňů, který tedy není Rus, ale je to Ukrajinec, což je vlastně zajímavé, protože on bojuje, je to tam tak jako okrajově zmíněno, že vlastně proti své vůli bojuje v té sovětské armádě, že musel narukovat. A samozřejmě v souvislosti s tím, co se nyní děje ve světě, tak jsme se s autorkou, když jsme se vlastně poprvé setkali a já jsem na tom románu pracovala, tak to bylo v říjnu 2022, takže to skutečně bylo pár dní potom, co Rusko zautočilo na Ukrajinu. A tak jsme si říkali, jak se ta historie opakuje a na neštěstí teda zrovna v tomto případě je to jako hodně tragické, hodně smutné. A ten román je tím pádem jako velmi aktuální, přestože se odehrává ve 40. letech. Přesně dostala ta kniha takový další aktuální rozměr. Ona tahle kniha měla neúplně typickou cestu na český trh, protože zpravidla to je tak, že si knihy vybírají nakladatelství, na to si pak hledají překladatelé. Ale u tohohle románu vlastně si ho našla ty a potom si proto toho nakladatele sama hledala. Zajímalo by mě vlastně, čím si tě kniha získala, byť už si to asi trochu naznačila, a potom čím si naopak přesvědčila toho nakladatele, aby knihu vydal. No, já jsem na tu knížku narazila vlastně tak, ty jsi zmínila Míru Kankimaki a její ženy, které mi nedají spát, kterou jsem taky překládala, což je tedy jakýsi jako cestopis. A tam ona právě, protože Katia Kallio je její dobrá přítelkyně a Mia Kankimaki tu vlastně Katiu zmiňuje tady v té svojí knížce a mě to nějak jako zaujalo a potom jsem se s Míou Kankimaki viděla někde v Helsinkách v kavárně a ona mi jako dárek, která dala Katinu knihu, právě to Průsvitné srdce. A já jsem vlastně nevěděla v tu dobu, o co vůbec jako jde, nebo kde se ta kniha odehrává, o čem jako je, ale pak jsem jela domů vlakem a jenom ta první stránka už mi připadala, tohle knížka, která je prostě napsaná skvělým jazykem, ještě vlastně z příběhu tam nebylo nic moc odhaleno, ale já jsem jako věděla, že tohle už je něco, co prostě se vymyká tomu průměru. Já těch knih prostě pracuji taky v nakladatelství, takže mi jich pod rukama projde hodně a tady jsem jako viděla, že minimálně jako literárně je to opravdu jako level vysoký. No a potom ta cesta za tím vydáním, tak kniha Zlín, my máme finštináři štěstí, že tam máme skvělou Jitku Hanušovou, která je sama finštinářka a jakoby je velmi příznivě nakloněná těmto finským projektům, takže to byla jako jedna věc, že jsem tam měla nějakou kontaktní osobu. Ale druhá věc samozřejmě byla ta, že teda vždycky se to musí nějak prodat tomu nakladateli a musí se uvažovat o tom, jestli to má nějakou perspektivu na českém trhu. Tady to perspektivu mělo že ta druhá světová válka přece jenom pořád táhne, přestože těch knih o druhé světové válce bylo vydáno jako úplný kvanta. Byť si myslím, že spíš čeho je opravdu přehršel, to už bych spočítala opravdu, že jsou to desítky knih, něco s Osvětimi, tohle s Osvětimi, dcera s Osvětimi, porodní bába s Osvětimi, plavec s Osvětimi. Je to spíš ten jako středoevropský takový tenhle kontext a ten sever je furt takový trochu ještě exotický. Ale ta druhá světová válka prostě táhne, takže to byl jeden bod, druhý bod byl milostný příběh za druhé světové války, stále prostě populární a do toho tedy to, že ta autorka je skutečně kvalitní, jako opravdu je to jako hoch literatura. A prostě se zadařilo, zrovna taky se sešly věci tak, že oni měli ještě v edičním plánu místo na jednu severskou knihu, prostě zrovna tam bylo jako okýnko. Takže měli jsme štěstí, no, že to takhle dopadlo a jsem ráda. To je super, že se to podařilo takhle vmáčknout. A mám vlastně z čtení té knihy dost podobné pocity, jako jsi zmiňovala, že ten jazyk je opravdu jako úžasný a velmi z toho vystupuje, že jazykově je ta knížka zajímavá. Není to zdaleka jenom ten příběh, ale i ten způsob, jakým je napsaná. Možná bychom si v tuhle chvíli mohli přečíst ukázku, kterou jsi vybrala, protože to tam možná bude poznat. Ano, přesně tak. Já jsem teda přemýšlela, co bych přečetla, ale nakonec jsem se rozhodla, že přečtu vlastně setkání Beaty s Ivanem, což je ten ukrajinský tedy vězeň. Je to jejich třetí setkání v románu, ale první vlastně, kdy jsou skutečně o samotě a můžou být jako tedy pospolu. A tam je možná důležité zmínit, že oni vlastně si vůbec nerozumí. Ona mluví prostě finsky, švédsky, on mluví rusky, jenom rusky a za celou dobu toho románu vlastně takhle to zůstane, čím je ten vztah skutečně jako unikátní, protože nemůže se moc komunikovat slovy.
Takže teď tedy ukázka. Beata potká Ivana v podvečer v takovém borovicovém háji. Když jsem otevřela oči, stál si přede mnou. To samozřejmě nemůže být pravda. Tak jsem si to myslela. Brayden, řekl si. Zasmála jsem se. Ten pozdrav byl natolik běžný a každodenní, že se ho musel naučit od dozorce. Bylo mi do smíchu, protože se to pro tu chvíli vůbec nehodilo, jako kdyby se přede mnou zastavil sob a řekl Brayden. Brayden, odpověděla jsem. Ještě si to několikrát zopakoval pro sebe. Brayden, Brayden, jako bys chtěl to naše třetí společné slovo pokolébat. Přičísl si z vlasy vodou. Na ramenou tvojí košile jsem viděla mokré fleky. Po nikom dalším nebylo ani stopy. Byli jsme jen sami dva. Neměla jsem ponětí, odkud jdeš ani kam máš namířeno. Možná se zvracel z práce, kam tě odveleli, nebo z žebroty. A nebo jsi možná hledal mě. Třeba si nějak uplatil dozorce nebo vyklouzl z lágru v místě za latrínami. Tamtudy jste prý prchali. Postával si tam jako vítr mezi stromy. Chytila jsem tě za paži, než se stihl začít klanět, líbat mi ruku a dělat podobné vylomeniny. Na ty teď nebyl čas. Hrubá, silná ruka. Teplá. Růžové kmeny bříz, zářivě fialové silenky, divoký maliník, husté kopřivy, jejich nakyslý tmavý pach. Ve vzduchu se nervózně pohupovaly skřemchy a větvemi nás pleskaly do obličeje. Když už pěšinu nebylo vidět, otočila jsem se k tobě čelem. Chránila nás hustá vrstva jeřábů a olší. Jasan násilím vměstnal svoje větve mezi javory. Šťavel a hasivka, kapradí stýstky jako skrajky. Byl si pevný jako skála, sálalo z tebe teplo. Padli jsme v náruč lesa jako stromy za bouře, přímo tam, kde jsme stáli. Naše vyvrácené kořeny trčily strnule vzhůru. Nad hlavami se nám jako drak tyčila obří borovice se čtyřmi větvemi. V řasách ti vězely lístky chrpy. Tvůj první polibek byl hladový a křičel mi v ústech. Nerozuměla jsem, co křičí, ale křičel z plných plic. Nejspíš strachem, touhou a úlevou, anebo svobodou. Brzy se ale uklidnil a pomalu mi plul v ústech jako mořský koník. Naše kosti do sebe vrážely. Odstrkovali si jedna druhou z cesty. Za to uvnitř nás bylo teplo a vlhko. Tak. Ty to mluvila ukázka. O tom, že... Ano, mluvila si o tom, že autorka je jako hodně spjatá s městem, ale mně přijde zajímavý, že ten její jazyk naopak je jako velmi prokvetlý takovými přírodními metaforami. Jak se ti to překládalo? Já ještě jenom řeknu, ona to bylo zajímavé, já jsem si na to samotná ptala, protože ona jako o sobě opravdu mluví jako o urbání spisovatelce, ale ona mi říkala, že její dědeček byl snad doktor biologie nebo něco a bral jí prostě do té přírody neustále. A pak samozřejmě Finka, ty Finové a Severané obecně, oni prostě na tu přírodu mají, ať už jsou z města nebo nejsou z města, tak prostě tu návaznost tam mají jako mnohem intimnější, než máme my třeba. A mě se to překládalo dobře, protože ten hlas ke mně skutečně jako promluvá. To je autorka, která já prostě mě vyhovuje, jak ona píše. To, když si ten překladatel najde toho svého autora, že mu to jako sedne. A mně sedne nejen to, jak píše, ale to, jak ona přemýšlí. Ona je hodně taková vnímavá. Ona opravdu, jak se dívá na svět, tak ona se na něj hodně dívá skrz přírodu, skrz metafory. Jako hodně prostě je taková jako hlubokomyslná v tomhle, lirická. Jako obecně, i vlastně, když se s ní člověk setká jako naprosto v běžným každodenním kontextu, je to taková jako elfka, jako je. Takže tohle se mi vlastně strašně dobře, jako já jsem z té krásy, mi to dávalo hroznou kreativní energii, jo. A líbí se mi, jak ta příroda prorůstá tím příběhem a prorůstá těma postavama, teď jak je to ještě to pobřežní město, tak to moře tam hraje velkou roli, jak ono se buď je klidný, nebo je rozbouřený, nebo prostě je krásně modrý, nebo zase je purpurově černý, když tam prostě jakož ta příroda tak jako kopíruje i občas, nebo prostě doprovází ty události, k nímž tam dochází. A co je opravdu zajímavý, to mi taky říkala, že to Hanko je strašně unikátní jako lokace z pohledu Finska, a to tím, že on, jak to byl mezinárodní přístav, tak vlastně v nákladových prostorech těch lodí se tam jako přivezli z různých částí světa semena, jako navátý kytek z různých jiných jako míst, jo. A potom v době, kdy se odhrává ten román za druhé světové války, tak protože Finové byli spojenci Němců nějakou dobu minimálně, tak ty německý vlaky, které jezdily sem a tam z Laponska, a v Hanku byl taky přestupní německý tábor mimo jiný, tak zase dovezli jako sazení, nebo prostě semena těch severních rostlin, které prostě v jižním Finsku vůbec nikde jako nerostou, takže to Hanko je v tomhle výborný, tohle bylo jako skvělý, no. A pak, co se týče nějakých dalších reálí, tak mě to místo je skutečně blízký, protože to vlastně úplně je to náhoda, jo? Ale bylo to první místo, na který já jsem se vlastně ve Finsku vůbec podívala, před Helsinkama, před vším. A byla jsem tam jako třeba 20krát a i na delší jako v období a snad ve všech jako ročních obdobích, takže v zimě, na podzim, na Halloween, prostě v létě,
Takže to tam moc dobře znám a nějak jako to bylo vlastně moc fajn, no, takhle z téhle pozice to překládat. Takže pro mě to spíš bylo jako taková jako příjemná věc. No, navrat na místo, taky, které máš ráda. No, taky k tomu. No. Já myslím, že to je velká výhoda, když překladatel takhle jako dobře zná to místo, kde se ten román odehrává, protože ne vždycky tahle výhoda tam je, tak to určitě posloužilo k dobru tomu, jak vcítění se třeba do toho textu a do té představy, že jako překladatel si to musí umět vždycky dobře představit, že jo, to místo, scénu a tak. Že se může podívat vlastně na ty místa, kde se to odehrávalo, to jako, protože 40. leta zase nejsou tak vzdálená doba, takže tam jako spousta těch budov třeba jako stojí, jo, třeba kostel, nebo jako to rozložení toho města je vlastně jako dost podobný, jo, nebo dokonce tam ta čtvrť, kde jsem říkala, tak Beatin otec byl rybář, takže oni tam bydleli v takových jako, prostě tam jsou takové jako rybářský domečky a to tam taky vlastně furt je, nebo pozůstatky téhle z té čtvrti, takže tam se dá jako, tam se dá jít a podívat se tam normálně a když Katia Kallio, pardon, ten román psala, tak ona tam jako taky tam někde jako bydlela nějakou dobu a nastávala atmosféru a je to takový opravdu jako zajímavý historicky i jinak místo. No. Takže tak. Co se týče těch reálí, spatřovala jsi v tomhle nějakou jako výzvu nebo obtížné místa v tom třeba přiblížit to švédsko jazyčné prostředí ve Finsku českému čtenáři? No, jako tam v podstatě nějaké jako vyložené výzvy nejsou. Samozřejmě občas jsem to třeba řešila tak jako germanismama, jo? Že prostě když oni mluvili nějakým způsobem, prostě i ve finštině prostě se objevují ty slova půdem ze švédštiny, tak když tam něco takového bylo a bylo to jako na to vhodný ta situace, tak se to dalo vyřešit například použitím jako germanismu víc, kde tomu byl nějaký důvod, aby to teda evokovalo nějak tu švédskou, jako, ale na druhou stranu Beatina, jak podotýká sama Katia, tak Beatina matka je vlastně Finka, jo, takže tam jako dost silně byla i ta finština, i když to Hanko jako takový, dneska je to tak 50-50, ale v té době tam určitě těch švédsky mluvících bylo víc, ale jak je to, jak ten román je stejně psaný finsky, tak za stolik to jako tam podle mě není jako, no, není to nějaký úplně jako zásadní jako jazykový problém, který by tam třeba byl, jo, že jako sem tam jsou tam nějaký takový jako dialogy třeba, kde je fajn použít třeba ten germanismus, protože to tak jako přiblíží tu švédskost, ale no, asi to nebylo úplně zas tak jako zásadní. No. Možná jsme přemýšleli s autorkou, když ona se potká s tím Ivanem, tak oni si jako vymění nějaký ty tři slova, který teda jako vlastně umí a teď jsme jako přemýšleli, no ale když, protože on řekne teda, on po ní chce chleba vlastně, když se setkají, tak řekne jako chlieba rusky a finský je chleba lejpa a ona tím pádem pozná, že chce ten chleba, protože to zní opravdu jako, je to jakoby, pochází to z ruštiny, skutečně to finský slovo pro chleba, co jsem ani nevěděla. Ale tak jsme jako přemýšleli, no jo, ale přemýšlela ona ve švédštině nebo ve finštině, protože by přemýšlela ve švédštině, tak chleba je nějaký úplně jiný slovo, tak jsme tak jako... Jaký brod. No, brod, přesně tak, takže to by nesedělo, takže jsme přemýšleli, tak jestli teda jako vlastně situace, no, ale Katia řekla, ale jejím druhým rodným jazykem je finština, takže dobrý, no. Pokud by někdo z našich diváků měl dotaz, tak se ho nebojte položit do chatu a já ho Martině případně přetlumočím. Ještě možná bych se vrátila k těm přírodním metaforám. Já jsem tam hodně přemýšlela nad metaforou ptáka nebo ptáčka, která se tam jako vlastně hodně vrací. Protože mám pocit, že pták lintu ve finštině má jako také hodně jako rozněžnělé konotace, že se to používá jako taková zdrobnělina třeba pro nějakou milovanou osobu. Když to ve finštině ten pták má jako trošku jiné konotace. Tak jak si třeba přemýšlela nad tímhle, nad tuhle metaforou? Já jsem se to dokonce vyhledala, že celkem je tam asi 45krát ten ptáček zmíněný v tom románu. No, já si myslím, jako, že je to taková symbolika, kterou je ten román jako protkaný, ona hodně mluví, prostě, nebo když ta Beata popisuje svoje pocity. Většinou to je něco, když má radost nebo strach, tak se jí v srdci třepe, třeba to popisuje, jako, že se jí v srdci nebo v hrudi se jí třepou ty ptáčci, jako, že prostě jako oni takhle ty malý ptáčci dělají těma křídílkama, nebo když je rozrušená, tak to prostě tam popisuje, jako, že ptáčci prostě v křoví prostě rámusej a zároveň si myslím, že to je takový symbol v tomhle tom konkrétním případě, který docela dobře funguje i v té češtině, že jsou to takové situace,
radosti, strachu, nějakého rozjitření. Zároveň to ten pták taky představuje nějakou naději, možná sny, občas je to nějaký jako posel něčeho. Zajímavé je, že on se třeba objeví, ten román začíná v zimě, kde skutečně jako je třeskutá zima a prostě bílý pláně zasněžený a vlastně i ten román sám začíná větou ráno mi k nohám spadl zmrzlý ptáček a jako by kdyby najednou do té absolutní běloty prostě spadl nebo se objevil nebo zase v jiný kapitole je, že po zamrzlém sněhu prostě přešel ptáček, jako by se tam objevilo něco, jo? Jako je prostě taková nějaká stagnace, něco je zamrzlýho, nehejbe se to a najednou se tam čup, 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 pomaličku něco jako se děje, jo? Že to je takový jako posel něčeho, nějakých změn, možná nějaký no, naděje do budoucna a tak dále. Já myslím, že v tomhle konkrétním případě ty metafory a ten symbol jako takovej prostě funguje úplně v pohodě, jako v té češtině, že to možná i patří k nějakému takovému niternému jazyku té Beaty, jako ona přemýšlí o těch svých pocitech, no, že hodně toho ptáčka jako tam má. A no, přišlo mi jako, že tam, že srozumitelný, jako symbol srozumitelný, prostě jak pro Finy, tak pro nás samozřejmě ty konotace jako další jsou potom třeba jako rozdílný v těch jazycích, to je jasný, no. Já myslím, že tam je jako tvůj ještě výrazný překladatelský přínos, že jsi to přeložila tou zdrobnělinou. Že mi přijde, že v té zdrobnělině to potom jakoby mnohem líp si odpovídá. Hmm. Že když řekne ptáček, tak je to něco trošku jiného než ten pták. Určitě. Tak on to byl jako opravdu pikulín. Jako, že... A jo, bylo to tam. Já jsem ještě přemýšlela tím, že tu knihu jsi vybrala sama, jestli jsi třeba vnímala nějaký rozdíl v té práci na překladu, když ta kniha byla opravdu jako tvoje, ta vysněná, vybraná srdcovka, a oproti tomu, když tu knížku dostaneš prostě takhle jako na zakázku v uvozovkách. Hmm. No určitě, tak jako když to člověk vybere, tak je to mnohem víc to jeho dítě, jako jo, že si to pečuje o to a opravdu jak mu záleží na tom, aby to samozřejmě vždycky záleží, když někdo přijme překladatelskou zakázku, tak by mu na ní mělo záležet, ale když si to mohl vybrat sám, tak si to zjevně vybral, protože to v něm něco jako zarezonovalo a tak to je samozřejmě zakázka, která je jako skvělá, když se tohle povede, jo, opravdu protlačit, takže a samozřejmě člověk jako udělá, musí vědět, že to chce překládat, protože udělá spoustu jako nadstandardní práce, musí to protlačit, že, což v podstatě ani by není jako práce překladatele, to by měla dělat nějaký prostě skautři nebo něco, za to nám nikdo nezaplatí, že jo, takže to prostě všechny tyhle ty věci a potom i nějaká jako za to, že tu knížku hledáme, že prostě dejme tomu přeložíme nějaký třeba, jo, nebo prostě je zatím kus práce. Takže, ale na druhou stranu je to jako radost, když člověk jako pracuje na textu, který ví, že jako má význam nějakým způsobem, že to opravdu jako je přínos, je to přínos i nějak pro mě jako pro toho překladatele, protože prostě jako tak snažím se už teďka poslední době překládat jenom věci, na kterých mi nějakým způsobem jako záleží, jsou pro mě důležitý, ale tak všichni asi máme za sebou něco, kdy teda to byla jako docela fajn zakázka, ale to se nedá pak porovnat s tím, když je to opravdu něco, co jsme se vybrali. No a i potom vlastně ty propagační věci jako potom, protože aby ta knížka se vůbec dostala do povědomí těch čtenářů, těch knížek jako vychází šílený množství, že? Takže potom musíme být připravený na to tomu prostě pokusit se to prostě dostat jako do povědomí lidí, jak to jen jde, já nevím, udělat rozhovor s autorem, napsat nějaký článek někam, recenzi, nebo si domluvit ty recenze, přijít třeba do rozhovoru Skandinávského domu a tak dále, ale tak to pak je radost, když prostě je to něco, čemu člověk jako věří, no, překladatelsky a jinak, jakože to je dobrá kniha, dobrá literatura. No. Sleduješ třeba i čtenářskou recepci, recenze někde na Goodreads a tak? No, koukám se občas, jakože no, trochu jo. Zajímá mě to samozřejmě, jak to lidi jako přijali. Mm. Zajímalo to i autorku. Když vyšla první recenze v deníku N, tak mi psala, jestli bych jí to mohla přeložit, co se tam píše, ale že se bojí to jako, že se bojí, nebo že prostě strašně si přála, aby to jako se setkalo s dobrým ohlasem. A tak se bála, co v té recenzi je, tak jsem ji uklidnila, že recenze je dobrá. A tak, takže... Samozřejmě, no, záleží mi na to, co si lidi myslí. A pak samozřejmě, pokud to má nějaký úspěch, tak je šance, že třeba něco dalšího se od autorky přeloží, což bych samozřejmě byla moc ráda, ale to záleží na spoustě jako faktorů. Tak uvidíme. A máš takhle už zálusk na něco od Katy Kallio, nebo zatím prozkoumáváš to její další dílo? Mám zálusk, jakože to vlastně byla asi moje, je to moje teda to, co bych chtěla, bych doufala, že přeložím, tak to je asi moje nejoblíbenější román od ní.
jmenuje se ve finštině Yön Kantaja, nějaká nositelka noci, nebo ta, co má v sobě noc, možná by se to dalo přiložit, a je to odhrál v 19. století, je to vlastně na základě skutečné postavy Amandy Aaltonen, což byla prostě finská dívka, která skončila taková jako napůl prostitutka, tulačka, skončila v určitou chvíli v ústavu pro chromyslné ženy, vlastně na ostrově Seyli, ta budova toho bývalého blázince pořád stojí, jako existuje, jsem tam v létě se byla podívat, je to na jednom z těch ostrovů v turském souostroví a ten příběh je vlastně založený teda na skutečnosti, protože autorka někde z archivů jako našla ty původní karty, nebo jak se tomu tenkrát říkalo, těch pacientek, jo. A tenhle ten příběh té Amandy Aaltonen jako zaujal a tak se o tom rozhodla napsat a ten román je jako naprosto úžasný, zase je to jedna taková antihrdinka, opravdu taková, která jako skvělá postava, ta Amanda Aaltonen. A zároveň to téma je hodně silný, je to čtenářsky věčný, podle mě je to samozřejmě hodně drastický, protože ta psychiatrická péče v 19. století, tak to bylo, co to bylo a spousta těch žen se tam samozřejmě dostala jako s diagnózama, prostě jo, dost často to byla nějaká, vlastně byly třeba jenom vyčerpaný, jo, nebo měli násilnického manžela, který ho pak zabili, protože prostě se sami starali o 10 dětí a o prostě o hospodářství, a, nebo taková ta oblíbená tehdy 19. století diagnostikovaná hysterie, jo, a tak dále. Takže skutečně jako skvělá knížka, skvělý prostředí, no, tak to bych doufala, že jako tohle se povede, no, protože to je skvělý román. No, tak to zní snad úžasně. A asi bude potřeba nejdřív, aby ta knížka, která teďka vyšla, Průsvitné srdce, aby byla úspěšná, tak možná výzva pro naše diváky, aby pokud vás teďka to povídání zaujalo, tak si knihu koupili, protože to je prostě ten jediný způsob, jakým můžete to vydávání severské literatury podpořit. A když bude knížka úspěšná, tak se třeba v knize zlý nechají přesvědčit i k dalšímu titulu od Katy Kallio, Martinině překladu. No, máme ještě chviličku, tak co kdybys nám trošku představila tu biblioterapii, které se věnuješ? Já to jako znám jako také to klišé, které se říká, že psaní je terapie, ale já mám pocit, že ty s tím pracuješ trošku jinak. No, jakoby, jasně, ten výcvik, já jsem teďka v psychoterapeutickém výcviku, který teda jako není biblioterapeutický, psychiatrický výcvik, je to psychoterapeutický výcvik, je to prostě biosyntéza, klasický psychoterapeutický výcvik. Ta biblioterapie, k tomu jsem se dostala před pár lety, vlastně se to učí jako tak nějak jako systematicky v Americe a potom v Británii, kde mají jako nějaké kurzy na to vyloženě. A jako je to vlastně jedna z arteterapií, akorát je taková jako míň ještě, jak bych řekla, zavedená, nebo prostě, jo. Ale je to tak, jak říkáš, jo, je to nějaký, jak oni to nazývají, to mapování vnitřního terénu za pomoci teda psaní a nebo případně čtení. Hodně často se tam pracuje v těch sesích jako z texty různých autorů nebo z úryvky textů různých autorů. Dokonce existuje taková skvělá věc, která se jmenuje Poetry Pharmacy. Je to taková knížečka, kde vlastně si každý na svůj neduch může najít nějakou jako báseň, s tím, kdy si přišel nějaký jako populární britský básník. A mělo to strašný úspěch, jo, že to vyzkoušel na nějakém literárním festivalu a pak před tím jeho stánkem tam prostě stály úplný kvanta lidí a čekali na to, až jim diagnostikuje teda tu báseň, která na ten jejich splín jakoby pomohla. Samozřejmě tohle jako je pro lidi, každý jsme jiný, jo, a každý potřebuje něco jiného, ale jsou lidi, což bude možná spousta z nás a z našich posluchačů, ty, který jako literatura jim blízká, tak tohle je určitě způsob, jak nějak jako opravdu jako zmapovat to, co se v nás děje, nějak se jako pomoct, napojit se na ty autory jiný, který možná kdysi dávno, nebo možná současný autory, který prožívali vlastně to, co prožíváme my třeba teď. Jo. V tom je ta síla těch příběhů, protože třeba jsou fiktivní, ale napsali jako je reálný člověk. Jo. Takže s tímhle se tam pracuje, pak tam do toho spadají samozřejmě všechny možný takový ty jako journaling techniky, ale je to samozřejmě nějakým tom terapeutickým kontextu. Takže vlastně, ale já sama za sebe vím, že literatura mi pomohla v hodně těžkých chvílích a jako je to dobrý. No. A do toho teda, aby to teda bylo to pravý ořechový, tak se dodělávám ten psychoterapeutický výcvik, aby se s tím dalo pracovat jít nějak trochu dál ještě. No, takže jo, občas nějaký sese děláme takhle prostě už s nějakýma jako lidma, jako ve skupinách většinou třeba pracujeme a tak. A je to fajn prostě. Pro ty, co kdyby to teď přátelé. Kdyby to teď někoho z diváků, z posluchačů zaujalo, tak je už možné to s tebou nějak absolvovat? Nebo je teprve, je to v plánu? Může
je možná se mnou spojit, ale nějaké oficiální teďka vlastně trochu do toho hodil vedle COVID, že předtím jsme se scházeli pravidelně, teďka spíš tak individuálně, takže žádný jako oficiální kurz není. Ale je možná se mnou spojit případně. Dobře. Tak budu držet pěsti v tomhle, v téhle aktivitě, že to zní moc zajímavě. A děkuji ti, že jsi nám přišla představit tenhle pozoruhodný román Průsvitné srdce, který podle mě opravdu je jako hodně, hodně zajímavé literární zjevení. Moc děkuji, Martino, že jsi tady s námi dneska byla. A ještě než se s vámi úplně rozloučíme, tak mám pro vás pozvánku na příští severský literární salon, který bude 18. října. Jeho hostem bude překladatelka ze švédštiny Ela Doležalová. Řeč bude o švédském románu Půjdu s tebou. Tak si nás nezapomeňte naladit zase za měsíc. A teď už vám přejem hezký zbytek večera. Děkuji moc.